Už jako dítě Rasputin přitahoval pozornost. Jeho rodiče zneklidňovali jeho neustálé vize božských sil a jeho schopnost uzdravovat koně pouhým dotekem. V té době a na tomto místě se magie a léčitelství považovalo za způsob života, ale mnozí vesničané se dítěte báli a byli přesvědčeni, že je posedlý ďáblem. Už od raného dětství musel mít pověst podivného člověka. Zřejmě skutečně měl léčitelské schopnosti a očividně měl i schopnost předpovídat budoucnost, kterou si uchoval po celý život. Mýval náhlá tušení věcí, o kterých byl přesvědčen, že se stanou. Ve 30 letech se oženil s místní vesničankou a měl s ní 4 děti. Také si však vysloužil reputaci opilce a zloděje. Po obvinění z krádeže koní uprchl do nejbližšího kláštera, kde se ukryl. Tam zažil něco, co ho poznamenalo navždy. V klášteře strávil několik dní a uvědomil si, že je ve své podstatě mnichem. V klášteře mu první setkání s rituální formou víry otevřelo dveře do nového světa. Pro Rasputina to muselo představovat oslnivý příslib něčeho, co musí za každou cenu poznat. Nejen, že dostal šanci ukotvit svůj neuspořádaný život v něčem hlubším, ale také mohl objevovat novou hloubku reality. Rasputin v klášteře zůstal několik měsíců a spřátelil se s mužem jménem Makarii, slavným poutníkem a svatým mužem, který radil dceru Mikulášovi II. A císařovně Alexandře. Po staletí ruští vládci věřili, že svatí blázni mají přístup k Bohu a mohou carovi dávat boží rady. Rasputin se okamžitě rozhodl Makarie následovat. Opouští svou ženu a toulá se jako straník, pocestný. Vidí v tom příležitost k prozkoumání víry, duchovna a také určitý způsob vyrovnání se s izolací. Cestování mu přineslo poznání, že vše kolem je pomíjivé. Dostával se blíž k věčnosti. Chodíval na dlouhé procházky, dlouho putoval mezi vesnicemi, trpěl nálety komárů v bažinách, ale vydržel stát nehnutě i několik hodin. Po celé měsíce se Rasputin nemyl, nepřevlékal ani se rukama nedotýkal svého těla. Někdy si dokonce navlékal okovy, aby své strádání ještě zvýšil. Víme, že se během těchto poutí, které trvaly několik let, dostal daleko na jih až do Řecka na horu Athos a zcela jistě byl i v Kazani. Určitě častokrát hladověl. Další věc byla fyzické strádání, cestovat pěšky po tak obrovské zemi a nemoci si zastavit povoz, aby vás kousek svezl, to muselo být hodně těžké. Ale výsledkem bylo, že když se pak vrátil domů, všichni ve vesnici si všimli, že se zásadně změnil. Na lidi, kteří se s ním setkali, udělal hluboký dojem, protože měli pocit, že během svého putování dosáhli nějaké zvláštní náboženské podstaty. Stačilo jediné setkání a lidé jim byli fascinováni a považovali ho definitivně za svatého muže. Mnozí vesničané však měli podezření, že příčiny proměny mladého Rasputina jsou mnohem temnější. Povídalo se, že během putování upadl do osidel tajné sekty zvané Chlísty. Tato sekta byla zakázána. Toto je velice důležitý moment. Byli jako každá sekta odrodilci od ruské ortodoxní církve. Bylo to podzemní hnutí. Brojili proti církvi. A já se domnívám, že pokud Rasputin po Sibiři putoval, musel na ně narazit zcela automaticky. Chlísty měli velmi zvláštní bohoslužby, nic podobného ortodoxní církvi.
Scházeli se totiž v hrobkách. Součástí bohoslužby byl tanec a bičování. Neměli žádné kněží. Byly to světské osoby. Shromažďovali se, zpívali a modlili se a tím se dostávali do určité extáze. Dávali se do tance a kroužení a zažívali pocity jako opilí. Nazývali tento tanec a to kroužení duchovním pivem. Zažívali pocity jako po požití drogy. Tančili stále dál, bez přestání, až do úplného vyčerpání a cítili, že jsou jiní. V tomto okamžiku se dostali do jakéhosi horečnatého stavu a někteří padali na zem. Pak nastaly jakési bohoslužebné orgie, kdy všichni začali souložit s nejbližším sousedem a všude kolem se odehrával sex. Mnohé tyto sekty používaly tanec a následné neustálé sexuální orgie, ale tato sekta byla velice mocná a populární. Tyto náboženské orgie byly základní součástí dogmatu této sekty. Věřili, že spácháním tělesného hříchu se mohou kát ještě ohnivěji a dostat se blíž Bohu. Nazývali to páchání hříchu k vyhnání hříchu a to byla myšlenka, kterou Rasputin okamžitě přijal za svou. Údajně měl vidění Panny Marie, která mu řekla, aby se vydal do Petrohradu a pomohl carově rodině. Na svých cestách ohromil řadu aristokratů a kleriků. Pověstě o tomto zvláštním svatém muži, obdařeném mocí vidění do budoucnosti a uzdravováním, se rozšířily až do dalekého Petrohradu. Město bylo sídlem moci a cara Mikuláše II. A carevny Alexandry, dvou nejmocnějších vládců na světě. Rasputin věřil, že jeho osudem je stát se svatým bláznem, jako je Makarij, a rádcem cara a carevny. Ve 34 letech počal svou dlouhou pouť na západ. Do roku 1903 se v Petrohradě rozšířily zprávy o mocném mystikovi ze Sibiře se zářivýma divokýma očima a manickým pohledem. Ve městě sídlil car Mikuláš II. A carevna Alexandra. Vše bylo připraveno na Rasputinův příchod. Petrohrad byl na počátku 20. století jistě velice zvláštní místo. Celé město bylo vzrušené podivným mysticismem. Dokonce i na kontinentální poměry tu panovala značná sexuální uvolněnost. Noviny té doby byly plné reklam na léky proti venerickým chorobám. Aristokratické kruhy šílely po všem, co zavánělo okultismem. Byla to doba seancí, okultních tabulek, všech možných filozofických a okultních myšlenek. Když začaly kolovat zprávy o mystikovi s léčitelskými schopnostmi, dveře k velkovévodům a vévodkyním i k samotnému carovi se otevíraly sami. Zatímco Rasputin bavil aristokraty, car Mikuláš s carevnou pořádali pravidelné seance se dvěma černohorskými princeznami. Říkalo se jim vrány. Fascinovali je okultismus a dodávali carskému páru mystické zážitky, které údajně prožili na svých cestách. Alexandra byla velice pověrčivá a před příchodem Rasputina koketovala s různými druhy mystik, ale nepřátele. Ostřílení politici slyšeli zvěsti, že novému příteli carevny neradno věřit.
Nasadili na něj tajnou policii a jejich hlášení pouze potvrzovala další zvěstky, že carevna Alexandra je v zajetí temných sil. 1. prosince z kláštera šel Rasputin do Černé a tam sebral prostitutku. 2. prosince navštívil kanceláře dvou náboženských novin, poté šel s prostitutkou. 3. prosince po návštěvě paní Govoriny a její dcery šel s prostitutkou. Večer šel do carského paláce. Temný chodil po ulicích a obtěžoval ženu nemravnými návrhy. Po návštěvě dvou prostitutek šel za paní Govorinou. A znovu si najal prostitutku a šel s ní do lázní. Bylo to právě v soukromí petrohradských lázní, kde dostalo Rasputinovo nové učení skutečnou podobu. Byla určena skupina tajných policistů, aby Rasputina ve dne v noci sledovali. Stále častěji byl viděn, jak jde do lázní s aristokraty i s prostitutkami. Pro ruské venkovany byly lázně místem kouzel a pověr. Většina Sibiřanů se v nich narodila. Byla to místa, kde se vyvolávali dobří i zlí duchové. Lázně byly místem tělesného hříchu, v tom nejhlubším a nejčistším smyslu. Jsou to vlhká lůna a zde se lidé dostávají do styku s duchovnem těla, uctíváním, zbožňováním všeho tělesného. Je na této duchovní cestě a myslí si, že může hřích vybít hříchem, ale ve skutečnosti ho hřích zavalí a on ho nemůže dostat ven. Zlobí se na své vnitřní démony, jichž se nemůže zbavit. Ti, kteří jsou nadáni schopností konat zázraky, obvykle trpí tím, co se nazývá duchovní pokušení, což v podstatě znamená, že zdroj vaší síly se náhle přepne, takže konáte zázraky ďáblovou mocí, nikoli boží. Jsou to sice zázraky, ale ďábelské. Když se rozkřiklo, že Rasputin nejen, že koná zázraky, ale také žije strašlivě nezřízeným životem, rozhodli se církevní hodnostáři k činu. Harmugent a Eliador, klíčové postavy Rasputinova přístupu k trůnu, Rasputina vylákali do sklepa a obvinili ho z používání ďábelských Ženia Gusheva, znetvořená bývalá prostitutka bez nosu, se na Eliadorův příkaz pokusila Rasputina zabít. Přestože z něho vyhřezly vnitřnosti Válka skončila katastrofou, nejhorší, jakou kdy Rusko zažilo. Celá země byla na kolenou. 4 miliony Rusů padly a Petrohrad zaplavili uprchlíci a masové demonstrace. Počet sebevražd se strojnásobil. Cena chleba stoupla 4x. Pekárny byly vypleněny. Ve vzduchu byla slyšet revoluce. Jen malé škrtnutí sirkou, řekl jeden pozorovatel, a všechno schoří v plamenech. Mali až příliš. Jeho zdraví mu začalo vypovídat službu, což znamenalo, že ho opustili jeho léčitelské schopnosti. Pokusil se vyléčit jednu ženu, která k němu přišla s těžkou artritidou. Seděl tam a modlil se a modlil, ale nic se nedělo. Nemohl se dostat tam dolů, odkud pocházela jeho síla, a tehdy si zřejmě uvědomil, že zemře jako všichni ostatní. Víte, že brzy zemřu ve strašných bolestech. Bůh mě poslal, abych byl obětován, abych zachránil našeho drahého panovníka a svatou Rus. I přes své strašlivé hříchy jsem stělesněním Krista. Napsal carevně proroctví své vlastní smrti. Filip Jusupov. Felix Jusupov byl jeden z nejbohatších mužů v Rusku, možná ten nejbohatší a také velmi hezký.
Byl to hejsek a dobře známý homosexuál, který, jak se zdá, udržoval s Rasputinem homosexuální vztah. Byl přesvědčen, že Rasputin se stal ďábelskou mocností na carském trůně. Jusupov a Puriškijevič se spojili s carovým bratrancem Pavlovičem. Tito tři muži vymysleli plán, jak zachránit carskou dynastii. Jusupovovo vyprávění o tom, jak zabil šíleného sibirského mnicha, se stalo legendou o Rasputinovi. V den Rasputinovy smrti ho Jusupov požádal, aby k němu zašel v nezvyklou dobu, o půlnoci, a setkal se s jeho ženou Irinou, nejkrásnější ženou v Petrohradě. Čekali, až tajná policie odejde od Rasputinova domu, a pak ho jeli svým autem vyzvednout a odvezli ho zpátky do Jusupovova paláce. Tam ho odvedli do sklepní jídelny, kde bylo prostřeno. Dokonce to vypadalo, jako by tam předtím sedělo víc hostů. Ubrousky byly pomačkané a v šálcích byly zbytky čaje. Rasputin se bez obav posadil. Řekli mu, že Irina je ještě nahoře s ostatními hosty a jakmile odejdou, připojí se k ním. Rasputin seděl. Přinesli mu talíř krémových zákusků a víno. Ale Rasputin se nejdřív ničeho nedotkl. Nakonec se začal trochu nudit a pustil se do zákusků a do vína. V obou bylo tolik kyanidu, že by to většinu lidí zabilo. Po 2,5 hodinách, kdy snědl nepočítaně otrávených zákusků, byl stále naživu. Podle Jusupova na něj jed vůbec nepůsobil. Začal věřit tomu, že ho chrání ďábelské síly. V panice běžel nahoru pro revolver, vrátil se do sklepa a namířil na Rasputina. Čekali byste, že Rasputin udělá něco násilného nebo že bude prosit o život. Zřejmě neudělal ani jedno, jen tam stál. Jusupov na něj vystřelil a Rasputin se svalil na koberec. Nahoře oslavovali Rasputinovu smrt, ale Felix se nemohl zbavit pocitu, že je něco špatně. Otevřel dveře a na podlaze uviděl tělo, ale pak spatřil, že Rasputin otevírá oči. Byl stále naživu. Rasputin se vrhl na Jusupova a pokoušel se ho škrtit. Ten se však osvobodil a s křikem utekl nahoru. Lékař, jenž přinesl kyanid, hrůzou omdlel. Vrátili se tedy do sklepa a k jejich hrůze tam Rasputin už nebyl. Zjistili, že se vyškrábal po schodech nahoru a ven na dvůr. Jusupov na něho 2x naslepo vystřelil, ale Rasputin se stále plazil a křičel, že všechno poví carevně. Poté carův bratranec Pavlovič vystřelil další 2 rány a zasáhl ho do zad a do hlavy. Jusupov k němu přiběhl a začal do těla bodat dýkou. Zastřeleného, otráveného, skrvaveného, ale stále ne úplně mrtvého Rasputina nacpali do auta a vezli ho daleko od paláce, až na most na okraji Petrohradu. V 5 hodin ráno spiklenci nacpali Rasputinovo tělo dírou v ledu do řeky, doufajíce, že ho proud odnese do moře. Ale o 2 dny později byla z řeky vytažena groteskní zmrzlá mrtvola. Pověrčiví obyvatelé Petrohradu se seběhli a nabírali vodu, v níž mrtvola ležela. Pitva zjistila vodu v plicích, což znamená, že když ho hodili do řeky, byl ještě naživu. Jusupov nelenil a o svém boji s ďáblem sepsal ze carské rodiny.
Do roka po jeho vraždě byli Mikuláš, Alexandra a jejich 5 dětí zastřeleni v sibiřském sklepení. Rasputinovi přátelé byli zastřeleni popravčí četou, rozhořela se občanská válka. Pro Rusko je Rasputin stále plný fantastických, hypnotických sil. Byl to jednoduchý muž, který se rád napil, smilník, kterému se líbilo mít moc nad lidmi vyšší společenské třídy. Byl to vlastně dobrodruh. Nikdo si nemůže být jist, zda byl Rasputin nepochopený venkovan nebo ďábel v lidské podobě. Ať je to jakkoliv, jeho podoba se stala moderní ikonou zla a